Hezký den, vítám vás u povídání Dobroty z Hedepy, kde mluvíme srozumitelně o tom, co dobrého nám může přinést psychoterapie. Já jsem Žaneta Krčilová a v Hedepy se starám o komunitu našich terapeutů, které můžete najít na www.hedepy.cz. V červenci jsme si povídali o sexualitě a intimitě, zaměřené spíše na ženskou tematiku a cykličnost. Ale jelikož je téma sexuality a intimity ještě mnohem obsáhlejší, tak jsem pozvala k nám naši další terapeutku Ivu Kubánkovou, která se také sexualitou a intimitou zabývá a na rozdíl od terapeutky Kláry z minulého dílu pracuje Iva především s muži. Ivu na Hedepy také najdete. A já už ji vítám ve studiu. Ahoj Ivi. Iva je spolužačka ze školy, takže si budeme tykat během toho vysílání. Ivi, jedno z tvých hlavních témat na HDP je sexualita a intimita. A já jsem se chtěla zeptat, co si pod tím mohou lidé představit, s jakými obtížemi, které do této kategorie spadají, se na tebe obracejí. Mm-hmm. To téma je hrozně široké. Sexualita, intimita, každý si asi pod tím představí trošku něco jiného. Na mě se zatím na HDP obracejí hlavně muži, což pro mě bylo jako překvapení, že tady tohle téma otevírají především muži. Bylo to pro mě na začátku takové téma, které jsem si myslela, že bude genderově vyrovnané, ale přicházejí s tím muži v kontextu třeba svého partnerského života, že mají problémy oni v tom sexuálním životě nebo třeba jejich partnerky, tak se přicházejí poradit, jak mohou postupovat. Vlastně tady v tomhle tom taky si myslím, že existují předsudky, že sexuální terapie nebo vlastně terapie intimity je pouze pro páry, což vlastně taky není úplně pravda. Dá se pracovat i s jednotlivcem, dají se mu dávat různé typy, co a jak. Co se týče vlastně těch témat, tak se jedná vlastně o různé jako erektilní dysfunkce, o různé problémy s orgazmem, o různé vlastně problémy tady tohle z toho typu. Je to fakt jako pestré, ale i o nesexuální problémy, jako komunikace s partnerkou, jak navodit tu intimitu a tak dále. Ty jsi se vlastně ptala, jaký je pro mě rozdíl mezi intimitou a sexualitou. Velice se to stírá, co se týče vlastně té intimity, tak to je pro mě mnohem širší pojem. Já si pod tím představím vlastně nejenom tu sexualitu, takže vlastně já to vnímám tak, že intimita je širší pojem a sexualita vlastně obsahuje všechno spojené se sexem. Mm-hmm. Říkala, že se k tobě hlásí především muži. Či myslíš, že to je? Já si myslím, že tady tímhle tématem sexuality se jakoby muži obecně víc trápí, takže je pro ně větší motivace to řešit. Jo, když se vlastně objeví ten problém, tak často to bývá tak, ale není to pravidlem, že ta sexualita je pro ty muže prostě jakoby v hodnotovém žebříčku výš. To znamená, že je pro ně větší motivace začít to třeba řešit i terapeuticky. Jak říkám, není to pravidlem, i ženy mívají sexualitu hodně vysoko, ale ti muži přece jenom s tím přicházejí třeba jako s primárním tématem. Ženy často ne, ženy to často nemají jako primární téma. Zatímco u mužů to je tak, že na tom třeba oni od toho odvozují i vlastně funkčnost toho vztahu, jo? Že hele, dobrý den, mně něco nejde, jak co s tím mám dělat, myslím si, že jsem třeba neschopný v tom vztahu a tak dále, že se potom zase spojují ty sexuální potíže i s potížemi v myšlení. No a jak často klienti s potížemi týkající se sexuality a intimity za to přicházejí? Kolik cca procent to dělá klientů? Mm-hmm. Není to tolik, kolik si myslím, že by mohlo. Je to v současné době si myslím tak třetina lidí, ale ta třetina těch lidí to nemá jako primární téma. Jo, že vlastně pracuje třeba třetina mojich klientů pracuje s tématem intimity a sexuality v průběhu jejich sezení, ale jenom zlomek tady z té třetiny s tím přijde jako s primárním tématem. A myslím si, že to je škoda. Mm-hmm. To mi přijde docela velký.
Je to docela velké číslo, ale ono taky sexuální dysfunkce nebo vlastně jakoby problémy v sexualitě jsou poměrně časté v populaci. To znamená, že pokud některý z posluchačů se stotožňuje s tímhle s tím tématem, třeba i jenom ve své hlavě nebo prostě v tom, že se s něčím takovým setkal, tak se za to vůbec nemusí stydět, protože je to něco, co si za svůj život zažije skoro 40% vlastně lidí, kdy se setkáme třeba i jednorázově s nějakou takovou funkcí nebo s nějakým problémem v té sexualitě. A ono to může mít řadu spouštěčů. A právě vlastně tady tyhle ty spouštěče, které nejsou tělesné, které se neřeší u lékaře, tak vlastně ty psychické spouštěče, tak ty všechny se dají vlastně řešit v terapii. Mm-hmm. Mohla by si nám přiblížit, jak takové léčení probíhá? Léčení máš na mysli teďka terapeutické léčení? Terapeutické. Jo, terapeutické léčení, které dělám já, tak probíhá zejména skrze práci vlastně s negativníma myšlenkama, kdy vlastně často to bývá tak, že tu dysfunkci doprovází nějaké myšlenky, které způsobují zvýšený stres a vlastně následně se nedostavuje reakce a odezva toho organismu, který by si ten člověk představoval. To znamená, něco nejde tak rychle, jak by si představoval, nebo něco jde až příliš rychle, než by si představoval a tak dále. A vlastně často na začátku máme myšlenku. Často na začátku bývá nějaká myšlenka, která nám způsobí odezvu v těle, což je naprosto přirozené a vlastně terapie, se kterou pracuju já, což je kognitivně behaviorální terapie, tak pracuje právě s tímto systémem, že vlastně v naší hlavě běží nějaká myšlenka, ta přirozeně způsobuje nějaké emoce, pocity a tyto emoce, pocity způsobují tělesnou odezvu. Jo? A vlastně ta tělesná odezva souvisí potom i s naším dalším chováním, které v té situaci máme. Stejně tak s tím souvisí i ty emoce. Všechno je to tak jako propojené do něčeho, čemu říkáme v terapii vlastně bludný kruh. A tenhle ten bludný kruh nacházíme stejně tak jako u deprese, třeba u úzkosti a tak dále, tak to nacházíme i u těch sexuálních témat. Takže vlastně dá se s tím pracovat úplně na podobném principu, že odhalujeme ty myšlenky a pracujeme s nimi. Mohla by si to přiblížit nějak konkrétněji? Třeba přijde za tebou klient, který má poruchy erekce, co se pak děje v té terapii, jak to pokračuje, kolikrát se potkáte, co řešíte. Mm-hmm. Zrovna tady ten příklad, který říkáš, tak ten může být vlastně může mít souvislost s mnoha věcmi. Zrovna erektilní dysfunkce je strašně rozsáhlé téma, protože tam může být způsobena řadou vnějších okolností. To znamená, že zjišťujeme, jestli ten člověk to má dlouhodobě, jestli je to spojeno s nějakým spouštěčem, jestli to má selektivně jenom s jednou partnerkou, nebo jestli už se s tím setkal v minulosti, jo? Jestli má zrovna období, ve kterém je ve větším stresu a tak dále a tak dále. A vlastně může to být spojeno i s nějakými hlubokými jádrovými přesvědčeními, že ten člověk je třeba neatraktivní, neschopný a tak dále. Takže vlastně záleží, jak moc je ten problém hluboký a jak moc vlastně dlouhodobý třeba u toho člověka. To znamená, pokud je to situační, je to třeba způsobeno nějakým aktuálním stresem, tak se spolu s klientem bavíme o tom, jak ten stres řešit. Jak co s tím dělat, jak si v tom udělat pohodlí, jak ho odstranit vlastně ten stres, jak ho zvládat. A to vlastně potom přirozeně může pomoci ve zvládání těch dysfunkcí. No a vlastně pokud se jedná o něco, co je dlouhodobé, tak tam to chce více pečlivou práci a více času jako na to poznat se, poznat uvažování toho člověka, no vlastně z jakého důvodu ty myšlenky má a tak dále. Takže vlastně jako počet sezení se dost těžko odhaduje, ale řekla bych, že od nějakých třeba 6 až 10 sezení až po nějakých třeba 20. Jo, 25. Záleží na tom člověku. Samozřejmě někteří klienti ke mně chodí kratší dobu, někteří delší a cítí sami potřebu, že třeba přirozeně otevírají nějaká hlubší témata a potřebují se jim věnovat delší dobu, ale to je prostě na každém. Já vím, že jsi vázaná mlčenlivostí, ale měla bys třeba nějaký anonymizovaný příklad někoho z tvých klientů, který přišel poruchami sexuality a intimity a jak se to vyuzlovalo, jak to dopadlo, jak ta terapie probíhala?
Mně napadá teďka příklad, který se mi objevuje za poslední dobu častěji, že přemýšlejí mladí muži o svojí sexualitě a pochybují o ní. Kdy vlastně je napadají myšlenky na téma, zda jsem vůbec heterosexuál, jo? Že vlastně jestli nejsem homosexuál a tak dále. A vlastně měla jsem tady v tomhle tom už několik klientů, kteří nad tímto přemýšleli a může to souviset prostě s tím, že mají tyto nepříjemné myšlenky nezávisle na tom, že ta sexualita je vlastně ovlivněná a zároveň u některých je to prostě jakoby fakt. To znamená, že tady tohle téma je takové taky individualizované, kdy vlastně odhalujeme preference toho člověka, odhalujeme vlastně to, jak moc v souladu je s těmi svými sexuálními představami, jak moc dobře a nedobře mu dělají. A vlastně pokud zjistíme, že ty představy mu vlastně dělají v podstatě dobře a potřebuje jenom přijmout, tak vlastně hledáme cestu k tomu přijetí toho, že ten člověk třeba je opravdu homosexuál. A pokud ne, tak zase hledáme způsob, jak s těmi myšlenkami bojovat. Protože pokud ten člověk je normálně heterosexuál a má jenom homosexuální představy nebo nějaké vlastně myšlenky, které, se kterýma v souladu vlastně není, tak se může jednat něco, čemu se moderně říká vlastně homosexuální OCD, kdy vy vlastně máte vtíravé myšlenky o tom, že jste homosexuál. A vlastně jako nemusíte být. Jsou to jenom prostě představy o tom, co by kdyby. A většinou to souvisí s tím, že máte strach z nepřijetí toho okolí a z nepřijetí třeba rodiny, toho faktu, že by se to třeba mohlo stát a tak dále. No, takže vlastně tam se potom pracuje na té hlubší úrovni s tím, že to vlastně nevadí, i kdyby, tak, že ty lidi v tom okolí toho člověka přijmou i s tím. Čím si myslíš, že to je? Tady najednou takový trend. To je otázka. Já si myslím, že to může souviset s řadou věcí i s tím, že se prostě uvolňuje to téma té sexuality, což si myslím, že je taky hodně zajímavý bod, který bychom mohli zmínit, protože celkově ta sexualita se začíná trendovat, jakoby, že se o tom mluví více a mluví se o tom více otevřeně. A paradoxně to podle mě souvisí s tím, že ty lidi jsou více ve stresu ohledně té sexuality, protože se mluví o tom, jak je to všechno fajn, jak to všechno funguje, jak to všechno je tak, jak to má být, jak když si uvědomím, že jsem homosexuál, tak jsem s tím vlastně OK, no, ale vlastně ono to tak nemusí být. A i když třeba se otevřeně začne mluvit o tom, že i ženy mají zdravou sexualitu a že mají ty orgazmy a že mají prostě jakoby prožitky, tak potom to způsobuje u řady žen výčitky, jo, jako svědomí, i u mužů, jo, prostě výčitky toho, aha, tak je to asi normální a já to takhle nemám, tak jsem asi divnej. Jo, a vlastně z tohohle jsou potom paradoxně z toho otevírání toho tématu a detabuizace toho tématu, tak jsou komplexy. Jak člověk pozná, že by měl jít na terapii řešit téma, které se týká sexuality? Kde je ta hranice, kdy už s tím vlastně můžu být sama a kdy už bych měla jít za psychoterapeutem? Já se domnívám jako terapeut, že na žádné téma nemusí být člověk sám a že ta hranice je u každého hrozně individuální a každý by si měl vlastně na ten problém říct, trápí mě to, poradím si s tím sám, neporadím, tak pokud si s tím sám neporadím a potřebuju si s tím o tom s někým povídat, tak ta terapie může třeba být jenom o 2-3 sezeních, kdy ten člověk otevře a pojmenuje nahlas to, co ho vlastně trápí. To mi na tom tématu přijde hrozně hezké, že vlastně u té intimity sexuality nemusí jít o žádný obrovský problém, který se řeší v průběhu spousty sezení, ale může jít opravdu jenom o pojmenování těch problémů, o otevření toho, jak o těch problémech mluvit třeba s tím partnerem, s partnerkou, o normalizaci toho, že to je vlastně v pořádku. Takže řekla bych, že kdykoliv na takové téma někdo narazí a řekne si, že tam má nějaké otázky, které by potřebovala řešit s někým nestranným, tak je to na místě. No, i kdyby si měl dát jedno sezení a říct si, aha, tak já s tím vlastně vůbec problém nemám. Hmm.
Ty jsi říkala, že vlastně se ti tady tohle téma sexuality a intimity otevřelo s online terapií. Že ta online terapie pomáhá lidem mluvit o těchto tématech, že pak se otevřou víc, než když jdou na sezení tváří v tvář. Máš takovou zkušenost? Mm-hmm. Mám takovou zkušenost, že vlastně to téma intimity, sexuality, ty lidi vyhledali explicitně až na HDP, že vlastně tam jsem se s tím setkala poprvé, že přišli primárně tady s tímhle s tím tématem. Myslím si, že to je částečně i tím, že to tam nabízíme, tu možnost vlastně vybrat si, že to téma je vaše, že to téma je vlastně to, co vás zajímá. No, ale taky si myslím, protože setkávám se s těmi tématy i v osobně, jako face to face v terapii, tak, že online je to pro toho člověka prostě bezpečnější a jednodušší. Že když je v tom svém domácím prostředí a může kdykoliv zavěsit a má vlastně ten pocit, že úplně není s tím člověkem v té místnosti, může to fungovat jako nějaká taková bariéra, bezpečný nárazník, a ten člověk může prostě se cítit v bezpečí, no, což si myslím, že je velká výhoda té online terapie. Ty i vypracuješ hodně i s mladými lidmi, co jsi mi povídala. Jaký je postoj mladých lidí a jejich očekávání od sexuality? Co tam vnímáš? Já tam vnímám velké očekávání. Co se týče očekávání mladých lidí od sexuality, tak mladí lidé často si myslím očekávají něco extra, něco special, že to bude wow zážitek, že to bude všecko tak, jak si to představují z filmu a jak si to představují z pornovideí a jak si to představují vlastně z toho průmyslu, kterým servíruje na stříbrném podnose, že tak toto má vypadat, tak toto má být. Ideálně ještě, aby k tomu hrála hudba. A vlastně ono to tak není. A potom část těch lidí má pocit, že dělá něco špatně. To je vlastně to, o čem jsme se bavili před chviličkou, že mladí lidé hodně srovnávají sebe s nějakými ideály. Možná to souvisí i s tím rozmachem sociálních sítí a vůbec internetu a tak dále. Ale oni hledají vzory, což vlastně mladí lidé dělají přirozeně, ale hledají je i v té sexualitě. A vlastně už si často neuvědomují, že ty vzory jsou tam hrozně zkreslené. A s mladými lidmi teďka řeším, a to je taky, mladí muži tohle otevírají častěji než ženy, protože jsou i jako procentuálně většími konzumenty pornografických jako materiálů, tak vlastně otevírají více i to téma abstinence od, od pornografie, jo? Protože jim to samotným jednak dává nerealistický obraz toho, jak má sex vypadat a jednak jsou přehlcení těmi podněty a vlastně dochází k tomu, že je nedostatečně vzrušují ty běžné podněty a tou abstinencí se to dá řešit, jo? Že vlastně si dají fakt jako abstinenci od porna a vrací se jim chuť jako do toho sexu, chuť na jejich partnerku, najednou jim přijde atraktivnější. I běžné ženy, které třeba vidí na ulici, tak jim najednou zase přijdou atraktivní, jo? A tak dále. Takže tohle je taky velké téma, no? Tedy těchhle z těch představ a nerealistických očekávání a nároků sami na sebe. A to taky hodně muži dělají, že to na sebe dávají velký nároky. A nejenom muži teda, no, se to fakt týká i žen. Ty jsi říkala, že mladí lidé mají vzor. Jaký vzor by teda v sexualitě měli mít? Čeho se chytit, když ne toho porna nebo nějakých filmů? Já bych se chytila zvědavosti a chytila bych se pozorování vlastního těla a vlastních prožitků a šla po tom, co je mně jako příjemné. Jo? Že vlastně, když se jedná o jakékoliv sexuální téma, tak vlastně hodně to je i o komunikaci s tím partnerem a o vzájemném objevování se. O tom, že si na to dáme čas, že na sebe nemusíme hupsnout hned ve dveřích, když někdo zaklepe. Jo. Prostě samozřejmě je to ideální stav, který ze začátku toho vztahu zažívá spousta lidí, ale postupem času to přirozeně ochladne a přirozeně vlastně je potřeba dávat do té sexuality více taktiky a více různých praktik a více různých jako způsobů, jak s tím druhým
si to udělat hezké, jo, vlastně v tomhle tom kontextu se nebojte objevovat jeden druhého, jo, vlastně říct si, kde je mi to příjemné, kde ne, co pro mě funguje, co pro mě nefunguje, pojmenovat, hele, dneska jsem fakt unavený, unavená, dneska to nepůjde, jo, prostě není to žádná ostuda si takhle říct, protože zase sexualita, a to je taky k tomu tématu, co jsme se bavili, mladí lidé si často představují, že je instantní, že prostě něco, co řekneme si tak a teď bude, tak to bude. Není to tak. To je prostě jako s každým jiným tématem, to je, jak kdybyste si řekli tak a od teďka nebudu mít úzkost, nebo od teďka už nikdy nebudu smutný, tak od teďka budu vždycky vzrušený. No to nejde, jo? To prostě to se nedá. Takže vlastně je to hodně o té komunikaci tady, o tomhle s tom tématu. Já jsem měla poslední otázku, ale mám pocit, že jsi už na ní odpověděla. A to bylo na závěr, co by si lidem k tématu sexuality a intimity doporučila. Už tady zaznělo spousta dobrých tipů, včetně abstinence od pornografie a větší komunikace. Máš ještě na závěr něco, co by si posluchačům vzkázala? Já bych jim zkazala, ať se toho tématu nebojí. To je přesně to, co já mám na tom tématu ráda, že když se začne otevírat, začne se o něm mluvit, tak z těch lidí spadne stůl, spadne z nich taková tíha, která se s tím tématem nese. A může to být hrozně prospěšné, protože zdravá sexualita je strašně zdravá a jako prospěšná pro člověka. Takže nebojte se o tom tématu mluvit. Je to fakt jako o komunikaci, o tom otevřít to, pojmenovat to a najít si svou cestu. Jo, ostatně jako ve všem. Takže hledejte, objevujte, buďte zvědaví. Dobře, tak já ti moc děkuju za tvůj čas a pokud byste si chtěli s Ivou popovídat, tak ji najdete na Hedepy. Děkuju. Měj se hezky, ahoj. To byl další díl Dobroty z Hedepy a já vám moc děkuju za váš čas. Mějte se hezky a zase brzy naslyšenou.